Čauves, ahoj! Vítám vás u dalšího videa, tentokrát to bude dvojitej unboxing. Tady už můžete vidět, jakýmu tématu se dneska budeme věnovat. Mimochodem, jedna z těchto menších postav se v jednom z těchto dvou balíčků objeví. Pokud chcete vědět jaká, tak si na to rozhodně počkejte. Tyhle ty balíčky mi přišly zrovna v době, kdy jsem byl v Řecku. Tady jsem si přivez takovouhle jako čokoládku Memories of Greece a samozřejmě nejrůznější suvenýry. Pokud chcete vidět jaký, tak se podívejte na moje letošní videa z Kréty. Pochopitelně jsem si těch balíčků už jako fakt nemohl dočkat, protože přeci jenom už je to dost dlouho, co mi tady ležejí. Jsem zvědavej, jestli přišlo všechno v pořádku, jak figurky vypadají a tak dále, to všechno uvidíte ve videu. Pokud se i vy nemůžete dočkat už toho dalšího třeba, tak rozhodně nezapomeňte kliknout na odběr, řídím se heslem, co tebe nezabije, to mě posílí. Moc mi to pomůže, uděláte mi tím obrovskou radost, ale teď už jdeme na to! Balíčky mi přišly ze dvou obchodů. Tenhle se jmenuje Dobré knihy.cz, z nich objednávám moc rád. A tohle je Pop Planet, z něj jsem objednával tuším poprvý. Největší sranda je, že ačkoliv jsou ty krabice úplně stejný, tak v jednom je jedna popka a v druhém jsou dvě. Protože unboxing je dvojtej, začínáme dvojitým balíkem. K unboxingu rozhodně patří nůžky. Dámy a pánové, jsem tam. Tak, dostávám se do prvního balíčku a protože hned je vlastně vidět, co tam mám, tak vám ten balíček takhle jako ukážu jenom hodně z rychlíku. Tak, jdeme na první figurku. Ne, nejdeme, oni jsou zabalený dohromady. Jsou ale zabalený moc hezky, což tomuhle obchodu dává hvězdičku navíc. A za tohle má už druhou hvězdičku. Ne, tak to by bylo potenciální hodnocení. Nicméně popky z Harryho Pottera sbírám taky. Trefili to krásně. Nedávno vyšlo taky video s fantastickýma zvířatama, tedy s popkami z filmu Fantastická zvířata. Můžete se na něj podívat opět v kartě. První z popek, kterou tady mám, není exkluzivka, nicméně je úplně úžasná. Líza Simpsonová. Lízu Simpsonovou najdete v několika variantách, možná že jenom ve dvou, nicméně ta druhá je ze speciálního čarodějnického dílu a to jsou popky, který byť je ve sbírce mám, až tam dole teda, tak nejsou to prostě ty pravý Simpsonovy. Takže tohle je pravá Líza s pravým saxofonem, s pravým číslem 497 a my se na ní právě teď podíváme. Líza, kterou už vidíte v detailu, vypadá fantasticky. Tyhle ty popky ze Simpsonů mají ty hlavy úplně jiný než vlastně jakákoliv potrovská popka. Protože jsou stylizovaný, že jo, jsou prostě, není to kulatá hlava s vlasama, jakoby člověčí, ale tady ta je prostě speciálně upravená, hlavně pro Líziny vlasy. Saxofon vypadá úžasně a je to asi tak to jediné, co se na ní dá hodnotit, protože ona je hrozně malinká, ale jak se říká, co je malý, to je hezký a když je to ošklivý, tak toho aspoň není hodně. Nicméně tohle je hezký a já jsem strašně rád, že mám opravdu pravou Lízu. Ona je celkem nesehnatelná a proto jsem byl hrozně rychlej, když jsem ji na Pop Planetu objevil. Ne, asi stát nebude. Stojí! Líza stojí. Nepřevažují jí ty vlasy tolik. Takže Líza s číslem 497 a vystřídá jí druhá popka z tohoto balíčku. Ta už ale ovšem exkluzivní je. Takže dámy a pánové, teď se zaražte do židle a sledujte tu nálepku Special Edition. Jo! Mají! Je to Ota. Otomán. Otomán, řidič autobusu, kterýho mám i tady v těchto figurkách, takže dodržel jsem to, co jsem na začátku sliboval, že jednu z nich uvidíte. Nicméně nikam neodcházejte, protože ta poslední popka, kterou za chvíli uvidíte, je extrémní. Ota má číslo 907, což je poměrně skok, ale už v několika videích s těmahle figurkama ze Simpsonů jsem říkal,
opravdu ty čísla těch popek nemá smysl u Simpsonových řešit, protože oni vlastně nejsou ze své vlastní série, ale ze série Pop Television. No a těch popek už je jako fakt přes 1000, takže kdybych je měl sbírat podle čísel, tak by mi na to možná ani pokoj nestačil. Ani kdybych ho jako od úplně ty nejmenší, nejzaší díry tady zaplnil prostě popkama na sebe, tak si myslím, že by mi to nevyšlo. Tyhle, do tebe se nedá dostat. Tím, že je Ota exkluzivní, tak hned první, co vidíme po jeho otevření, je podstavec. Nicméně nás zajímá detail. Ota má luxusní postoj, protože poslouchá luxusní kapely, to je samozřejmě jasný. Hrozně dobrý barvy, skvělou tu kšiltovku, dobře udělaný vlasy. Já zkrátka tuhle figurku, stejně tak jako tuhle postavu, neskutečně žeru. Moc se mi Ota líbí. A byť má zavřený oči, což je trošičku škoda, ale tak přece jenom užívá si tu hudbu, že jo? Tak je to opravdu úžasná popka a jedna z těch top. Ty úplně top. Mám tady nahoře. A Ota se tam někam mezi ně zařadí. Kecám! Ještě bych vynechal komiksáka, který je možná úplně nejluxusnější a rovněž exkluzivní video s jeho unboxingem v kartě. O poznání vyšší. Než Líza Simpsonová. Dámy a pánové, jdeme do druhýho balíku. Sliboval jsem, že v druhém balíku bude ta popka grandiózní. A můžu už teď s jistotou prohlásit, že jsem nelhal. Neskutečně obrovská popka, na kterou se podíváme, jakmile ji z tohohle rozbalím. Dobré knihy zkrátka musí dostat další hvězdičku za to, jak luxusně svý popky balej. No, ovšem tohle to není dobrý, nalepit daňový doklad na krabičku, je to v pohodě. Číslo 906 nám krásně střídá 907 a je to... Jak se to jmenuje? Lartlet? Pro mě je to prostě ten chlápek s koblihou. Reklamní týpek, obrovský tlustej, obrovský vysoký. Je to zkrátka takový ten v uvozovkách billboard na ten obchod s koblihama. Ještě než se do ní dostaneme, protože to nebude vůbec lehký, tak si ji porovnáme například s Harry Potterovským Hagridem. Měli by mít úplně stejný rozměr, což, jak už teď všichni vidíme, není tak úplně pravda. Hagrid je ale oproti tomu nádherně skladnej. Čum na to. Tebe nevím, kam dám, kámo. Dámy a pánové, pojďme do detailu. Takhle vypadá Lartlet. Je teda obrovský tlustej. Fakt, že jo. Ale nádherně udělaný. Oči má ve stylu Pac-mana. Hrozně se mi to líbí. Drží skvělej donut. Má moc hezký barvy. V hlavě nic nechrastí. Což je mimochodem divný, protože v poslední době se rozmohly videa, kdy lidi řežou popfigurkám hlavy a vždycky v nich něco najdou. Obávám se sám za sebe, že tyhle videa jsou čistě fejkový a pokud se bude tady na tomhle kanále jako jednat o to, abych já nějaký popce uříznul hlavu a podíval se, jestli náhodou neskrývá donata, v žádném případě tohle neudělám. No ne, tak přece jenom jsou to drahé věci, jo? A tahle ta, protože je větší, tak je samozřejmě i dražší, ale zase ne o tolik. Já jsem ji sehnal za úžasných 550 Kč, takže to je nádherná cena. A za takovouhle obludu, obrovskou, nádhernou, je to pro mě naprostá topka. Dámy a pánové, jsme na konci videa. Dvě exkluzivky, jedna... téměř nesehnatelná, takže vlastně pro mě taky jako exkluzivní, byť nemá tu nálepku, že jo? 3 popfigurky v tomhle videu a to znamená, že Simpsonů už mám 19. 19 popfigurek ze Simpsonů, no, tomuhle se to rovnat ještě nemůže. Pokud byste chtěli další videa s popkama, rozhodně mi to dejte vědět do komentářů, dejte sem nějaký pěkný lajčisko, a budu se těšit u nějakého dalšího videa. Mějte se pěkně, čau, ahoj.